23. října léta páně 1767. odjíždí rodina Mozartovi z Vídně z obav před černými neštovicemi, které ve Vídni propukly. V žáru negativního klima Vídně odjíždějí do markrabství Moravského, konkrétně do Brna, kde měli koncertovat pro zdejší šlechtu. Po příjezdu se ubytovali u hraběte Františka Antonina ze Štratenbachu, který byl i moravským hejtmanem. Koncert se však nekonal v reakci na aktuální epidemii ve Vídni, přičemž šlechta byla na svých venkovských statcích a proto se rozhodli odjet do Olomouce, což bylo rozhodnutí Leopolda Mozarta, kterého tam táhlo vlastní nutkání a přátelství se zdejším kapitulním děkanem. S hrabětem Štratenbachem se však dohodli, že se do Brna za pár týdnů vrátí a koncert se uskuteční. Po dvou dnech pobytu v Brně odjíždějí manželé Mozartovi i s dětmi Wolfgangem na Nerl do Olomouce. Do Olomouce přijíždějí 26. října 1767 a ubytovali se v zájezdním hostinci u Černého orla. Nyní Hochschildův palác. Po příjezdu u 11letého Wolfganga propukají černé neštovice, kterými se nakazili ještě ve Vídni. Leopold Mozart nebyl spokojen s ubytováním a dle jeho vyjádření místnost byla vlhká a kamna kouřily. A proto se v této tíživé situaci obrátil o pomoc svého bývalého známého, ještě ze Salzburgu, Leopolda Počtáckého z Prusinovic, který byl kapitulním děkanem v Olomouci. Hrabě Počtácký neváhal a nabídl Mozartovým ubytování přímo v kapitulním děkanství, kde jim byly vyhrazeny dvě místnosti. Jejichž prostory jsou dneska součástí arcidiecézního muzea. K léčení mladého Wolfganga byl přivolán osobní lékař děkana Josef Wolf, který léčil i Wolfgangovu sestru Nannerl, která se také nemocí nakazila. S odstupem času vzpomíná Wolfgangova sestra na jeho léčení takto. Neštovice, které měl, ho zasáhly natolik, že po 9 dní vůbec neviděl a po několik dalších týdnů po uzdravení musel své oči šetřit. Během zotavování navštěvoval děti kaplan Jan Leopold Haj, který děti učil karetním hrám a kouzlům. V této době rekonvalescence učil šermířský mistr mladého Mozarta šermířskému umění. Manželé Mozartovi měli tu čest se seznámit i s kroměřížským proboštem, hrabětem Colloredo Valcem, budoucím prvním arcibiskupem olomouckým. V kapitulním děkanství složil mladý Amadeus 6. symfonii F-dur pro dvoje housle, dvě violy, kontrabas a dvě flétny a také jako výraz děku složil árii pro dceru lékaře Wolfa. 23. prosince odjíždějí manželé Mozartovi i s uzdravenými dětmi z Olomouce do Brna, kde měli 30. prosince dle dohody s hrabětem Františkem Antonínem Štratenbachem děti koncertovat v taverně nynější Redutě. Slavné děti.